Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u 6. dílu ze série Poutník ze hry 7 Days to Die Alpha 19. Tak já se tady zahřívám u naší svíčky, jediného zdroje světla, který tady máme v kostele, teda tady aspoň nahoře. Když se otočím, vidíte, trošku jsem tady předělal, udělal jsem tady podlahu, přestěhoval jsem ty čestky tady. Tak ohniště jsem přestěhoval, no bohužel tady, co jsem měl položený předtím, tak jsem pod ním chtěl zbourat ten frame, myslel jsem si, že ho udrží tady ten frame ze střechy, bohužel ne, spadlo ohniště, zrovna už jsem měl pánev i grill, takže tady to nemám, to jsem ztratil dole někde, ale nevadí, najdem, tak už jsem tady rozstřídil, tady máme věci na prodej, nějaký prachy, co máme, tady nějaký matrž, ostatní náboje a tak. Jídlo, pití, zdravotní pomůcky, no, tady to má výhru, tady jsem to vysekal, ale dole spadnem, pohodička, tak. Co ještě, jo, nacpal jsem budíky, vlastně měl jsem dva, jeden tady do Lucky Lootera, aby nám to lootění šlo rychlejš a nějaký lepší loot jsme nacházeli a jeden, ty krás, teď se vzpomenu, jo, tady říkal jsem to těžký brnění, že budu nosit, tak mě to tak nespomalovalo a neměli jsme nějakou stamina penaltu, tak penalty, nějaký ty srážky na stamině z toho, tak jsem začal to trošku cpát body. No, dneska teďkom teda vyrazím tady k tomu questu, splníme ho, než otevře trader, pak se vrátím, podíváme se, co má pěknýho novýho na prodej, no, začal jsem docela brzo, aby jsme nestráceli čas. A zároveň abych vám tady ukázal teda, co se změnilo, no, nacpal jsem si nějaký mody, co šlo různě na ty nástroje, zbraně. Jsem rozdělil, no, tak já jsem asi připravený vyrazit. A tak, jak vidíte, no, doufám, že nepotká nějakého zombíka hnedka dole, ještě je noc. No, jsou pozůstatky, čestkami jaký spadla dole, to jsem naštěstí předtím chytře právě vyprázdnil před, po té zkušenosti s ohništěm. Takže jsou nějaký trosky a dáme pajíku někde venku. A bohužel nemám teda světlo stále na helmě, to bych taky rád našel, koupil nebo něco. A pak bych rád teda ten wrench. Aby se mohli rozebírat ty auta na benzín, tady jsem nic nenechal, ženy. Bajka by měla být jaký prázdná, že jo? Jasný. No, takže já se přemístím teda tady dolů a jak já pojedu. Tak naraz, furt na východ, narazím na tu hlavní a furt po té hlavní jsem dolů, jasný, to je jednoduchý, to ne, se ztratím snad. No až tam dorazím, tak se samozřejmě uvidíme. No, jsem tady u baráčku. A tak, cestou jsem se zastavil u auta jednoho, našel jsem tam čtyřkou sekirku, kamenou, paráda, tak jsem si hnedka měl ty mody, co jsme měli. Máme parádní nástroj skoro, no, nevím, tak je to teda jenom kámen. A asi polezem tudy zjevně, OK, jdeme na to. A čistit všechno, OK, a najít nějaký zásobičky. No problém, všechno bude. Doufám, že nebudou nějaký potíže tady větší. To začíná. A tady vidím kufřík, a nebo někde z druhé strany. To bude asi tudy, a tady už nějaký šéfik. Dobré ráno, šéfe. Jak to jde? Sakra. Okay, tuhej. Potřebu rozcvičit. Sakra, ten někdo překáží. Halo? Jo, tuhý spaní, sakra. No, tak nebuď naštvaný, že jsem tě zbudil. A starý chlapci, sakra je, tam někde mám kufřík jeden, potřeboval bych si tam dostat. Dobrý, ještě někdo? Bohdička zná se, jak je to je tady. No, prýma, tak máme. Našlo, na to už nezapomenu. Teď už je nám to tady všechno vybít. A co tady, jak tady teda vede? Všelijak, jo, aha, to je asi jako dokola všelijak. Tak se mrkneme tady. Z nějakých, nějakých cenostech. Kukuřičná mouka není úplně cenost. Tak tady jsme všechno vybrali asi, tady teda taky. No asi něco, nějakou tu tajnou skrýž asi zase přehlídnu, jakým dobrým zvykem, sorry za světlo, ale hold, nemám zatím nic, nemám co nabídnout k přisvětlení, ale snad se to brzo změní. Jo, už to koupíme. Lampčíno, OK. Hele, hrnec, koupíme, radši pryč, kdyby to byla mina. Kdyby to já nebacil. Co to tady se mlátilo? Cestou, už nic neslyším zase. Dobrý, tak jdeme, no. Tak jdi mi. Ano, jídlo jsem si nevzal snad tady. A wrench, paráda, sice jedničkovej, ale... Dobrý, dobrý bude, ještě poslouží.
Jo, tady máme nějaký jídlo dobrý. Spolíhal jsem, že najdeme. No, tak kafe, dobře. Co tady? Nikdo. OK. Tak jsem prolezil, jo. To jsou odlesky. Dobré ráno, dámy. A vás je tam víc. Tak pojďme si zahrát na schovku. Takže tady přikáží. Tak tebe. No, dobrý, to šlo rychle. Jau. Vidíte, zranění mám vyléčený všechny, takže... A nerad bych hnedka nějaký utrpěl. Všechno. Dobrý. Přesto něco slyším. Co to tady něco leží? Na to okno. Ok, jdeme dál. Co tady? Nikdo. Dobro, ještě nějaký bágloš. A umí sklo, prýma. Potom jsem vždy toužil. Co, nic extra. Tu je dobrý obývák, pěkný krp. Dobrý, jdeme nahoru. Tady vypadá, tam čína. A tam jenom koupelná, jsem by se dal nakouknout. Krubneme moji novou sekeru železnou. Sakra, jsem nečekal. Já jsem tě nevzbudil těma ránama. Uf, dobrý. Samá voda. Nikdo zatím, dobře. Tak jdeme dál. Tak, pojď. Už nikdo, wow, další ránu jsem dostal dneska. Zase už začíná. Dámraž. Baterka, no, to je tak, to bych vám mohl svítit, tak si možná, no, nemohl bych si asi spíchnout tu helmu. Jasně, lidem nějakou větší damage, to asi nepotkáme a výroba tady toho modu, OK, to asi jak vyrábět nebudeme úplně. Vidím nějakou tečku. Kde mám jí teda? Tam, ale tam čelí, ne? Nebo se něco přehlí tady? Nebo teď jsem trošku zmaten. Z okna, jo, možná z okna, aha. A pravděpodobně. A někam tam. A rád bych našel návod na bacon eggy třeba, protože rád bych začal vařit. Vajíček už mám docela, wow, kolik vás tady je? Dost. 3, jo, wow. Jestli jsem se neunáhl s tím skokem sem, sakryš. Měl stamino, sakra. A dobrý, zatím to jde, zatím pohodička. No tak, už to nech. Jste tady poslední, nebo jak to je? Ježiš, vy jste nějaký nezdolný. Dobrý den. Tak, už můžem pavretek. Nic jo, ty taky nejsi ještě. Sakryš, au. To vypadá za mnou. Ježiš, se to dáme za průvod zase. To bylo nějaký posily, jo. Jo, tak máme splněno. A dobrý, no. Tak ty to je ten průvod, ale tak si pospíšil trošku. Tak nějaká odměna. Jo, střecha, aha. Všechno, ale má to, že jo, parádička. Tak nějaký to jídlo, a plechovku si to možná dáme, vodíčku si možná dáme, nebo čajíček teda, tohle skrep, a to pak můžeme skrepnout. Mám na sobě ten železný armor většinou, wow, tohle, a kolik by to stálo, no, to opravdu nemá cenu, a tolik možná opravil, prodáme. Trojkový zvon na sobě mám, a nějaký mod, který asi taky prodám. Je, tak vypadá za mnou s těma lidmi, ale jsem jí šplhá. Scrap, beru. No, tak něco pěkného. Krumpáč bych ocenil. Bych mohl zrušit sekírku tady tu kamenou. Nic. Mám prodat, možná prodat. Tak aspoň nějakou pěknou zbraň. Klidně bych vyměnil. No, tak aspoň rychlejší dobíjení, no. OK. Když jsem tady, mám to kam rovnou narvat. Když se na sebe mrknu, co máme tady. Tak potřeba taky železný, ale jinam to asi nejde, že jo? No, možná tohleto nejde. Co to píšou? Čest Orleka. Jo, tak možná, jestli se to vejde, vejde, OK. Paráda, mám ty chlejší dobíjení. Vrčíme teda ven, zpátky k traderovi a možná opravím. Asi mě tam něco bude dole čekat, jak jsem tak viděl z té střechy. To tady vede teda. A tady jsme možná přehlídli něco. Taký báglík. Jako docela cený, možná to prodáme.
Odkud to jde, kde teda všichni jsou? Vezmu to tudy, asi by to šlo teoreticky. Tam bych se mi podařilo. Dobrý, podařilo. Tak kde jste? Jste šli všichni před nimi dveřma, evidentně. A jste někde, nevím kde. A, to je mi jedno. Nějaký návod, nenechali jsme tady. A nechali jsme i papír, takhle da. Jo, a teď jde mám motorku, ale... A samozřejmě úplně z druhé strany tamhle. Ježiš, já jsem se přitížený už, no jo. Třeba už nějak přetřídit někde. A slépka, no tu nedohoním rozhodně. My jsme možná ještě nenakoukli. Já to vidím, jo, tady vy vylejzáte tudy, aha. Jsi si udělali průchod, dobře. Takže máš zbytek. Teďka, co? Jau. Sakryš. Dneska stávám. Ty vole, hej, ty vole, kdo jsi vzal, tady nebyl. Ty vole, duch. Cípni, tak. Tady jste? Jsi byla zapozána, jste taky zavřený. Pfff. Jsi taky rychle vzala. Jo, aha, je celý zavřený. Já jsem nějak nakouknul teda. Nevidím nikoho, nikdy nevidím, dobře. Něco tady je zajímavého ještě. Venči, dobře, využijeme. No mimochodem, jo, ty můžeme opravit tohle. Mimochodem, asi pravděpodobně tady v tom městě stráje Blood Moon první, že tak vychází časově. Takže bychom se měli pomalu porozlídnout, ježíš, nechci, tyhle pětková, jo, tu už se budu měnit. Ježíš, já teď prdím. Vrátíme zpátky k traderovi, já slyším venku nějaký neklid. Zase někdo dostal ven z baráku. Je, no je, já jsem viděl ze zhora zrovna. Dobře, já se ještě zlikviduju, přeci jenom jste XPčka pro mě a... Jsem přetížen jako prase, to stamina není. Dobře, trošku to zrychlíme. Pěkná rána. Pěkná rána. Další bodík, OK. A když Maria tam vás nějaký obejde. No ale... Nehni. Já mám tu motorku mimochodem. Někdy měla být. Tamhle, sakra, no, dobře, už jsem ho načal, kdo dělám. Už tu hej, jo, dobře, tak, paráda. Uf, to je ale pomalý. No, tak snad už tady bude klid, ne? Tak, co tam teda, to můžeme skrepnout, ale můžeme skrepnout něco tam. Vyházíme. A vlastně ťapu k tomu traderovi a něco prodáme, tak dobře, to co nebudeme prodávat, zase necháme hned naproti doma. Takže vlastně nic, tak jdem. Jdem, no. Tak já jdu, uvidíme se doma. Nůže jsme u tradera, no jako rád na 7, přijeli jsme zrovna, než otevřel, takže parádička bude mít pro nás čerstvý žhavý zboží. Tak, dělali, nesu ti to možná spoustu na prodej, hlavně mám splněný quest první pro tebe. Servus, tak co na to, nebo to do kousekeru, ježiš, tak kdybych se nabral obojí, no tak to asi radši to AKčko teda. Díky, kámo. Aha, něco ti možná prodám. Ano, to spousta doma ještě teda na prodej, ale zatím jen tak narychlo. Tohle nebudu hrozně potřebovat, ten mod asi taky ne. Ježiš, plasty asi taky ne, teď nás tady vrávit nebudu, tohle ti prodám. Já tady všechny náboje ti prodám. A Wonder asi vlastně, tohle ti můžu prodat. Konmíl koupíš, nekoupíš, dobře. No, OK, tak asi takhle, sklo nevím, proč tam. Baterku, no, radši si necháme. Jo, vlastně jsem se tě ani nepodíval, co mají zajímavého. Na prodej naopak. Minibajku, ha, pozdě si přišel chlapče s takovou nabídkou. Scope a zatím nic. Zajímavý, no, tohle myslím, že potřebu a to snad najdem lepší nějaký. OK, nic extra. Nic mě zaujalo, forčku, no a tak to spíš kupovat to železo, že ho potřebovat, že jo. A koupit nějaký jídlo, to musím všechno vařit, dobře, možná aspoň tohle lepší. Tak, ty dvě si koupíme, tak, paráda, máme jídlo postaráno. A co třeba ten forč iron, já jsem si nadělal nějaký repair kity do foroty, tak zatím asi nebudu potřebovat.
A nástroje, lockpicky, já lockpicky ty budu rozhodně potřebovat. Dobře, tak ten jeden koupím. Taký pěkný obleček, nic. Nějaký pěkný nástroj, že bych si pořídil, no, ten bych mohl. A jinak, já mám mačetu rovnou, no, pff, asi spíš ne mačetu, a jinak. Tady nemáš úplně nic extra zase, krom teda toho nože, no, aspoň. Dobře, přeci jenom, ať si trošku vylepšujem. Koupím tohle, prýma. Questík nějaký. A dvojkový všechny, pará nějaký, ježiš, to je asi štrika všechno, ty to nemáš tady v tom městě, to musíš všechno jako okolo, tak tady ty nejblíž, ok. Takže to je, někde tam, no. No samozřejmě tady zase v tom městě, no je tam ty lumberjacks, no tak možná mohl splnit, když už mám tu sekeru železnou. Nevím, jestli si moc nefandím, tak a teď tam běhnu domů. Trošku to zase porychtovat, co jsme našli. Takže bych to vyházel jenom tady, potřebuji něco vůbec nahoře. A jídlo, jídlo nějaký jsou, mám pití taky, mám, že já to jenom vyházím. A káčko, no, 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 zatím ho tady nechám, zatím do něj nemám náboje, mám teda nahoře, ale tam teda běhat nebudu, jsme říkali, tohle tady necháme všechno, ale to jsem chtěl možná prodat ještě. Necháme, necháme, nůž, jo, tak tady z toho vyházíme mody. Šup, šup, můžeme ho, můžeme ho vyhodit. Tady ten, modifikovaný na tohle, tohle, a máme nůž, pěkný už. Zase tak, co dál tady vyházíme. A možná to jedno jídlo si rovnou dám. 50 zdraví, a dává něco i vodu. Já tady to asi dává i vodu. A to, že ne. Pitím to zase tak nepotřebujeme, tak dáme si jednu tady tu vodu. A tady necháme, kafe tady necháme, tohle všechno tady necháme. Ten wrench si vezme, jako třeba benzín. Já jsem musel tu plechovku, to mělo stačit, něco najdem snad zase. Tak, měli bychom jít teď naplno, ono to naroste, tak já frčím zase zpátky, odkud jsem přijel prakticky. Tak, jsem tady. A hnedka naproti jsou ten quest s lumberjackama, no, zbrzlejva, tak nevím, jestli je mám plnit. Tamhle ten barák, jsem cestou rozebral nějaký dvě auta hnedka, no, takže nějaký tady matrix to mám, abych získal nějaký benzín, doplnil jsem si trošku do motorky. Dobře, já udělám si tenhle quest, kdybychom náhodou ty lumberjacky nějak nezvládli a umřeli, no doufám, že umřem tady teď, tak jsem připraven, pištolku máme nabitou, doufám, jo. Ok, startujem a jedem. Tak, to je nahoru, ok, hops. Je tady někdo, já jsem celý zase dneska nějaký natěšený na to zabíjení zombíků, šup, dáme se do krabice rychle, šup. Jak ty se hodí, tak přijímá něco za krabicí, nic, to šlo rychle. Tak doufám, že jako dneska ty je plný RG, že dneska šlápnu na minu někde a umřu. A sakra, to nebude dobrý. Tak, budeme radši trošku opatrnější, OK. Někde. Schovaný nikdo. Zatím to nějaký mrtvý, co mi tady, jo, tady musíme jenom vybít, nemusíme jít hledat, OK. A, takže to možná až na trošku ne. A, být divočejší. A jdeme dolů. Jdeme dolů do baráku. Harry, jdu do baráku. OK. Já vlastně jsem si jak cestou vzpomněl, chtěl bych vám všem poděkovat moc zase za vaše lajky, nápady, shlídnutí, komentáře, za vaše odběry, fakt. Já zase to číslo mě úplně fakt vždycky potěší, že nějak narůstá. Ještě nemám zase ani první půl rok a už 150 odběratelů, to jsem nikdy nečekal něco takového, takže fakt moc dík vám všem a dostanu se nahoru pro to. A pokud odběratelé nejste, tak začněte odebírat, nepřijete nějaký skvělý videa ze 7 Days to Die nebo z nějakých dalších her. Doufám teda, že začali jste sledovat novou sérii, jsem rozjel Tropico 6. Vlastně včera vyšel druhý díl, který byl hnedka jako i zajímavý, něco se tam nepovedlo. A, ale rozjíždí se tam teda už pěkně ta hra. A tak, no nic, budeme se věnovat tady zombíkům. Už to začíná přibývat. Tak, co tetky. Nenašel moc věcí na lutění. A nech mě. Mrtvá, dobrý. Další mrtvá, okej.
Ah, já to mám namalovaný, jo. To se ani nedá vyrutit, nic pod tím, OK, tady vážně nic není. To je za chudý barák? Tady žila nějaká spodina asi chudobná, sakra něco tam je, ale... Ale jo, už... Vendič, OK, baru si hned něco plácne, třeba tady na to. To je to, chvilku bude se stěhovat někam jinam, tak. Návod, tady už známe. Další barva, ok, wow, dobrý den, jsem vás vyrušil, wow, mi to ujelo, nějaké nevhodné situaci, pane, tak to se omlouvám. Ukažte, co jste mi tady nechal, nic, ok, to jsem rád, možná radši. Jež, jak to tady vede, to je asi nějaký celý rozvětvený, hele, myslím, něco tajného tady vidím, došáhnu, jo. Nějaká kaťata, no, ty já nevím, jaký mám. Jo, krťasy, které jsou lepší. OK, tak to můžeme skrepnout i s tou barvou. A ten mám, ale ten dobrý jak na prodej zase. Nic. Nic schovaného tady. A ježiš, zase nějaká hromádka s nábojema. A železní šípy, no, možná bych je mohl skladovat, už začít. A pomalu na ně přejít, no ok, uvidíme, jak mi zbyde místo. A, takže, kam dál? Co to tady vyklo asi jenom? Takže tady někde byla ta cesta. Tam? Ne, tam teď jsem přišel, ty vole, tady jsem srdce nejel, tady je kuchyň. A, dobře, já každý rok pik sebe hodit. Jau, ty hajzliku jeden. Tam se to bylo někde dál ještě. Že to ještě stihnu, dobře, tak ne. Zase něco slyším. Nemá, že člověk nemá chvíli klidu. Je zase nějaký obsání na tom šáru. Je ošel, no tak nic. Tam něco vypadá, že ne. A ještě asi možná jsme tady něco přehlídli tady. Další prázdnou plechovku a další hrnec. A co po barvě třeba tady to. Plácnem tohle. Tohle dělám zase hromádku na prodej. Braille, Braille. Jsem přijá Fortitude a mám Lucky Googles. A možná ty Lucky Googles si nechám teda. A jo, jinak. Jinak jsem docela plnej. Tak, teďka. A dolů, OK. Z toho nevidím to světlo. Ježiš, to je za diskotéku tady. Nějaký domácí kino. OK. Vás tam nejvíc, asi tím plátnem koukám. Další, wow, další rána, pěkně. Pěkně to dneska schytávám. Co to je za díru zadělanou? Schováte nějaký neposlušný syna. Nic schovaný. Někdo se někde zase dobývá, co je tady hajzlik, OK. Už jsme se přetížený, OK. Tam ještě někam, OK. OK, OK. Takže tady bude asi něco. A kudy? Tady kam nic nevede? No to mám tady nějak rozbít, přelíst. Vím tam vlastně tady drát, to bych nerad. Dobře, vydržte, asi pozbírám nějaký jídlo pití a to prozkoumáme. Masíčko, OK. Budeme vařit. Ty, já nevím, proč to vůbec sbírám, ani to sklo, ty veliť. Já mám místo na skrepování, OK. Tak, to tady teda? Se tam teda dostat, mám vážně rozbítají to asi, jo, to je dobře, OK, mrkáme tam. Odkud to mlátí, kdo? Tady nebude nějaký nepříjemný překvapení. Nějaký cement. Fungující forčka, ničený workbench, šípama s rotama, jak tady můžeme skrepnout. Nějaký sklepení tady. Vypadá to, že už se blížíme do finiše. Hmm,
co, kolik vás tady bude v tom finiši. Jedna tetka, druhá tetka. Wow, další panáček. No, možná to ještě začít trošku rychlejš. Když jsme udělali nějakou strategickou chybu, tak pohoda. Máme splněno, tak co jste tady schovávali lidičky? Spolu, týma. Nic, ježišmarja, jak to tady vede. Máme nějakou odměnu, co tady kde je, ale nějaký generátor vidím. S trochou železa. Ježišmarja, tudy jo. Nebo, jo tudy. Tak doufám, že něco vidíte v tom videu. Jo, tady hodně, aha. Ok, tak na to mrknem. Tak tady rychle vyzbíráme, vytřídíme to nahoře asi spíš na světle. A blanderbasa, no teď nám opravu tutu. Pipu, dobře. A kavice, no železní, by se možná hodili oblíknout. Aha, tak to budeme muset řešit dřív. A něco sníme, sebojní místo, tohle skrepneme. Ten mod, nevím, dal se mi narvu už. Šípy nepotřebuji, to můžu skrepnout, tohle. Skrepnem, tohle skrepnem, tohle co bych možná. Takže jak jsme na tom, já mám dvojkovou, ok, tak z ní vydáme ten mod. Kde je ta rukavice? Já jsem ji nevzal, z té truhly. Nebo jsem zase oblíkal na ruku, ty vado, nebo kde je? No samozřejmě jsem je oblíkla, jsem nechtěl jsem je oblíkla. Já jsem tam na to plásnout tohle ještě tak. A možná jenom opravíme. No ale nikde. Dobře. Mám narváno, to je hrozný ten inventář. Potřeboval nějaký větší baťoch nebo kufr se utahat. A kouknu do toho, jo. Luk skrepnem, když bude kde. A tohle bych opravil a prodal, no ale ne. Nevím, jestli jenom nějaký pipy nebo nějaký všechny. Skrepnu už. Ježišmarja. Kde brambory. To můžem skrepnout cestou. Semínka sázet nebudu. Ale já mám nějaký místečko aspoň. Na tu plechovku, tak. To. A šup. Jak to vypadá, já to se musel prokutat ven, nebo jak to tady za pintu pro mě připravenou, já nemám žádnou lopatu, ale, sakra. A či bych se dostal ven, sekeru to bude dlouho, asi ne, ty vole. No, jasně, no tak dobře, jak já se vrátím, asi to bude rychlejší. A sakryš, nemám lopatu, dobře, no, ty vole, doufám, že to bude rychlejší, to tady vedlo. Sem, ale myslím, že se dělá dostat nahoru, už ne, nikde. Tady byl tajný průchod, domácí kino a tady nahoru někde to vedlo. Jo, tady jsme nakoukli, jako slyším. Zas mě něco bude čekat venku. Jsem byl já. A nějaký okno, tady třeba. Je, ten týpek je zase zadýchanej. Tak, a je to. Šup. Já mám bajku. Kde jsme co přehlídli zase? A tam někde bude bajka. Jeden pane, co je tady? Jou, vedle. Je, jasně, asi tam jenom. Šup, já dobrý. A pět ještě poberem. Ještě koukám tady do bordelu. Zase nějaký brás, můžeme skrepnout tak. Nějaký dlo. Ale grill nemáme, ten se hodí, ten se nešetrně ztratil teda, no. Ok, jdeme se vyházet do bajky, asi zkusím splnit teda ty lumberjacky, už jsem tady mimochodem. Doufám, že tady fakt neumřu, no. Nechtěl bych sem pak běžet pěšky zase, jak je to daleko, no, co jest. A kde bydlíme? Tady někde, já nemám označený, jo mám to schovaný pod tím. Odsaď bych běžel, no dobře no.
Uvidíme, když tak si pomůžem pistolí, to je nejhůř, takže tohle tam můžeme všechno vyházet, co taky tři momentálně. Tu rukavice jsem chtěl skrapnout, ani má cenu prodávat, ale jsem si měl být teda nakonec. Protože jsem chtěl opravit, no pozdě. Jsem říkal, že budeme zkusíme sbírat, no dobře. A to ani nepotřebuji tahat všechno sebou. Hlínáme, tady zabírá místo, tak. A máme návod. No dobrý. Jdeme na to. A kolik mám těch lovpiků? Už 8, jo, tu jsem je nabral. Takže sekerou zabít, ne, kolik tady bude těch lumberjacků, no. Sakra, kde mám bajku, když tak. Mám nabitou pistoli, když tak, jo. Tak jdeme na to. Jeden, druhý, třetí, wow. Čtvrtý, ty vole, vás to tady naskákalo. Ježiš, mají na tom fakt zabít sekerou, za vás pět, ty vole, já to si srandu. Takže tě dám, ty vole. No, píva je první rána. A sakra. Škoda, to asi všechno power, tak jen... Jau, ty vole. Nakonec musím vytáhnout tu bouchačku, už to vidím. A já jsem se měl dát ten quest, abych viděl, ty, kolik ho třeba zabít, teď nevím. Jsi mrtvý aspoň jeden, ty už. Asi všechny úplně zabít nepotřebujete, ale ty vole, já předěl nakonec neuteču, ty vole. Mě dojde stamina, bude to. Ty vole, kolik vás tady ještě je, ty vole, pět, jo. A potřebuji se tam je robí, ty vado, to je situace. Tak, pojďte chlapci zase. Aspoň někoho vždycky, ať ho trefí, to postupně se vymlátíme. No, snad jeden mrtvej. Další, že by? A to ještě vstane. A že se tam jen... on nějak blízko. To nečekal. Tam je blběm. Dva mrtví. Ty vole, bucovat, až narazím ty vole na nějaký vlka. Ty ho neuvidím. A se když taky. Zepněte a pryč od vás. Už se tam rád dál, ty vole. A nebo já je pozabijím všechny, je to jedno. Tak až. Tady. Kolik? Tři potřebujeme, možná ještě jedno minimálně. Dobře. A to byla zbytečná rána. To by snad mohlo jít. Hej, co mi tam děláš s tou motorkou, chlapče, já tě vidím. Pojď si něco s ní dělat. Ty useknu hlavu. Paráda, quest má, splněnej. Už když tak můžem, ty běžíš. Ujet, a já nemůžu běžet, ty vole. Pytle. Teď už je to jenom čistě kvůli XPčkům, bych je rád pozabíjel. Už snad půjde, ne? Ty vole, to jsou rány. Další mrtvej, poslední týpek, ej, a hnedka za nás jsme udělali level, paráda, tam to pěkně vyšlo. Tak se mějte chlapci, já jdu. No ty vado, ale něco na vylečení, aspoň maličko nebylo by, nějaký prášeček, nebylo dobře. Budem to muset přežít. Možná si na něco kýbl, teda aspoň trošku to vyženem. Viděl jsem na nějakou ženskou, doufám, že jste uráru, ne? Dobrý, tak já frčím. Zase k traderovi zpátky. Což je tady? Tam nějaký ty ikony divný, mě to vždycky zmátne. Tak. Jo, počkej, ale jestli mi to nenavádí k tomu do pytle. Držte, já se vidím, potřebu. Tyhle. Tak, já mám žlutý vykřičník, tam někde, OK, tak já frčím. Tak, jsem se udžojela, jdeme si vyzvednout prachy a odměnu zase za quest. A jak jsem se rozhodl, že mu nebudu prodávat teda zatím, co vždycky nazbíráme, to nechám do té truhle a pak to prodáme, když tak jestli zvedneme zase nějaký bot tam, tak by se to mělo se za něco dražšího, co tady to snow zombie, teda za to máme nějaký prachy XPčka, OK, a tady nabízíš double barrel shotgunu, jo. A nebo náboje do toho AKčka, co jsme si pořídili předtím. No, to možná spíš teda ty náboje, OK. Tak, další job, co tady máš, je LMS, tady máš 130 metrů, jo. Co tady předtím bylo? Asi možná se to přehlíd. No, dobře, tak proč ne tohle? Tak, no, ono bude za chvilku 12 hodin, já jsem se rozhodl, že asi
Vždycky nějak ten den rozdělím na, do dvou videí, protože najednou je to asi moc dlouhý a chce se to lutění těch, nebo to questování užili saky jako já. Tak bych to musel nějak vystřívat nebo to, takže já to teď tady teda vyházím nějak do té čestky, co bude na prodej do, na příště. A zbytek vyházím doma, každé tady necháme teda na prodej z toho, co mám, neočkáš něco v bejce. Jo, já tady to mám ještě spousta vlastně od minula, sakra v té čestce, sakra, mám v tom chaos, no nic, asi to asi udělám nějak už soukromý, to vidět nemusíte úplně do moje třídění tady. Já vám dneska poděkuju za sledování, pokud se vám líbilo, co jste viděli a chtěli byste vidět víc dalších tady těch pěkných soubojů s zombíkama a s nějakého tom no, malého stavění, týhle série jsme úplně ne, ale v jiných sériích 7 Days to Die, tak můžete začít odebírat od nějaký to pěkný video, nepřijdete, a komentujte, dejte like a já se budu těšit do dalšího dílu, teda budeme pokračovat čtvrtý den, zase nějaký ten questík splníme. A uvidíme, jak nám to půjde dál, no, a začneme přemýšlet pomovat prvním Blood Moonem. Takže se mějte fajn a zdraví vás Albi, ahoj. A já jdu tady do mého kostelíčka se pomodlit, ať mi to pěkně jde dál.